Zdravím, dnes jsem na bombardovacím stroji Junkers Ju-87 verze D3. Mám tam odlišnou nálož bomb, ale to letadlo nelétá s těmi bombami, to je tragédie. Takový neovladatelné prakticky. Já vidím, že to je v háji, je to noční bitva prakticky, takový hnusný oranžový Mars. Pokud se tlačítka... Ano, tlačítka mi to trochu reaguje, jo, ale... Nevím, který Yoda toto modeloval, ale to letadlo prostě vůbec neléta. Sypitím všech sil, prostě se mi podařila ta čtvrt otočka, abych vzal směr tady na ty cíle. Samozřejmě zase hnedka nepřítele. Nevadí, tady hodím bombičky, vidíme, třeba ho to trefí. Odhoz, střelec se činí, druhý odhoz. Jo, letadlo v háji, dva tanky v háji. Super, úspěšný nálet. Mám kolem sebe i čistý prostor. Takže pokračujem. Nezranění. Tamhle vidím dalšího hoka, že se blíží. Zůstanu nalepen takhle u země. On tam má zábavu trošku a letí krásně mě do rány. Tak pojď, tak pojď, tak pojď. Kdečková štuka, no tak ta určitě netrefí. Hoch se snaží. Ale není mu to nic platné, tady máš pilota, kamaráde. Štuka umí kousnout. Ty sedmičkové kulometíky není radno podceňovat. Krom toho je i dost obratná, takže kdyby byl manévrový souboj, tak bych se s ním mohl zatočit. No a je čas vrátit se na letiště.